Takže čuste. Já jsem to zapal, abychom se nemuseli dělat na ty debilní titulky. A začneme. Tady máme džus, vlastně tady byly ještě... tam měly být ještě šušenky. Šušenky. Sušenky. Pardon. No tak musíme se do toho, tak sušenky nemáme. Co se dá dělat? Ale fuj. Obvaz, dřevo. Pořád tady vidět, jak když jsme byli nějaký ožralý. Zabijeme mouchu. Proteiny. Mušla. To je krab. A tak tím jeho moc neumlátíme, no. Fuj, už se nepij tu vodku. Je ti to chutná, ty vole. Zase ještě zajde. Pro jaký to žrádlo? No tak já nevím. Co tady zvedlo? Větice, mušle, komár. Tady kiwi. Počkej, tady je kiwi. No tak to je halus. No tak to tě nemohlo napadnout už dřív, já. Hele, komár. Pojď sem, komáre. Chci proteiny. Tady jsem někde viděl ty šutry tam vzadu. Počkej, já tě chci zásilnit. Moc rychlá. Co to je? A jo, to je proteiny, to jsou proteiny. No a to ti bude hodně chutnat. Dobrá, tady by byly nějaký ty kameny. Čuk. Jo, kamer jeden. Další 3. Už jsem jenom jeden. Aha, po několika tipů se mi konečně podařilo zjistit, jak mám spojit s kamen s klackem. Vytvořil jsem si něco jako něco, co při troše fantazie připomíná kladivo. Samozřejmě bych radši měl normální kladivo. Každopádně by měl být tenhle nástroj dostačující pro postavení stanu nebo dřevěného přístřešku. Informace. Dej si kladivo z inventáře do ruky a potom stiskni pravé tlačítko myši a otevřete si budovatelský menu, ve které můžeš vyrábět budovu a místa, kam ji chceš postavit. Znovu stiskni pravé tlačítko a vytvoří se ti stavěniště, na které můžeš postavit svou budovu. Speciální funkce zbraní nebo nářadí vždy aktivuješ stisknutým pravým tlačítkem. Čím stisknutým levým běžně útočíš. Tak jo. Takže jednička, jo, dobrý. Ještě jeden kamen. Já jsem, no, chtělo by to ještě nějaký žrádlo. Takže teď umlátíme toho kraba. Jeme maso. Aha, no tak to zase nepomohlo. A to je jedno, zkusím nějak trefit toho papouška ve vzduchu. Já jsem ve vodě ještě viděl jeden klacek a nevím, kde je. A když ho vidíte, tak já jsem fakt slepý. Aha, tady je. Ty vole. Tady je hvězdice. No, tady mušle, vem ji. Tady by měl být někde pramen s vodou, ale já nevím kde. Opice. Další opice. Ten papoušek. A se bojím, jestli mě nesežere.
Sakra, na po mně běží určitě, už. Nebylo to na tomto? A jo, tady jsou hobičky. Hobičky, asi hobičky. Já vám ještě zapomněl jsem vám říct, jak se co ovládá. Tak Ečkem se berou věci na zemi, Xko je postava, Cčko je ruksak, Včko je deník. A vy s AD chodíte a myši ovládáte. A tam jsou další houby. Já nevím jak to, ale jsou asi nějak pomohlej. Myslím, no. Ty vole. Tam je další kiwi. A tady nějaká, jo dobrý. A tady voda. Počkat. Včko. Bublu blu. Zdroj pitné vody. Tady si mohu uhasit žízeň. Informace. S tisknutím Ečka se můžete napít vody. Některé věci mohou být použity jenom blízko ohně nebo vody. Jiné mohou být úplně jiný účel. Takže by měl dávat bacha, co tam dáváš. Tak mám dát bacha. Ale já chci mít... aha. Tak tam nebudu chodit radši. Vy mi ještě sežerou. Hele, tady se no. Tak se... Počkej, co tam bylo? Dokonce tady roste obilí. Zlato, kterým třepající se na mléčné cestě hvězdy. Rozhléhají se v nekonečně kde konci horizontu. Ty vole, co to je za slovník. Tahle věc může být ztracené užitečná. První obilí může být sklizeno stisknutým levým. Druhý, když ho použijete v inventáři, se vybereš z něj zrna. Tohle zrno můžeš znova zasít, ale taky ho můžeš sníst nebo zpracovat na mouku. Tam vlastně ve vodě na zpracování mouky myslím, že potřebujete vodu a tam se psalo v tom deníku, že potřebuje, že vlastně na některé věci potřebujete, abyste dali do vody. Takže to teďka hned zkusíme. No, ale spíš bychom si hned teďka měli hned rychle udělat nějakou budovu. Takže přístřešek. Začneme stavět. Aha, no. 15 klecků. Čeho nejvíc spadá klacek? Tak já myslím tady z toho dnu. Lak, sorry. A ještě bych vám chtěl říct, že to, když naměříte třeba senka, tak vám možná nic nepadne. Musíte třeba to prozkoušet a takhle. Pak vám možná něco padne. Já nevím jak to je už. Ale myslím, že já mám totiž starší verzi a Kybernauts mají novou. Takže nevím. 18 klacků a... Jo, to by mohlo... Sakra. Rychle, potřebuji to dřevo. To listí. Bože! Tohle už dám nesu. Ještě 9 listí. Ještě 6. Ještě 4. Ještě 2. Jo. Ne, ještě to 2 dřeva. Hele, kiwi, nebo se mi to zdá. Já rychle musím postavit ten domek, protože vy pak nic neuvidíte. A rovnou já tady chcípnu. A stavěj. Dělej, rychle. Dělej, rychle. Ty sám nesměj. Rychle stavěj. Já nevím, jestli slyšíte to klikání myši, ale to asi budete slyšet, že já hafo rychle klikám. Jo.
Konečně mám nad hlavou přístřešek, které aspoň symbolicky. Odteď už nemusím spát pod holým nebem a jsem chráněn před zlým počasím, chladem a před predátory. Pořád jsem skeptický, jestli mi později bude stačit obyčejný přístřešek z klacku a listů. Měl bych si definitivně připravit na to, že tu možná strávím dlouhou dobu. Určitě uteče spousta času, než někoho pošlou, aby mě našel. Dokonce i v případě, že někoho neposlali, nemám ani potuchy, jak je ostrov vzdálený od mého původního kurzu. Mohu jenom doufat, že mě tady někdo najde. Když tady čekám, měl bych využít čas a udělat, co se jen dá. Informace. Stavba nové budovy ti často zpřístupní nové typy stavení. Vyber kladivo a stiskni pravé tlačítko, abys mohl zjistit, co všechno může stavět. Aha. No tak myslím, že bych teďka vyrobil různé plot. Budova je připravená. Ajaj. A ty vole. My zase půjdu teďka vyspat. Aha, dobrá. Teď by jsem sežral nějaké hobičky. Jsou proteiny. Vlastně. No vlastně, jo, jsou to proteiny, protože v těch hobičkách určitě budou nějaký červy. Velká houba, trpasličí houba. Trpasličí dáme. By mohlo stačit. No tak jdeme natěžit ty kameny. Jo. No ty vole. Já nemám co říkat. Ne, jak je to možný? Já jsem vyhodil listy, ty se potřebují. Já chci kamení, ne kamínky. Kamínky, kameny, co to se říkám, ty vole. Vlastně ty kameny budou taky potřebovat, kamínky, teda. To můžeme zpracovat. Uděláme si mouku, myslím, že